Ale já vůbec nevím, co k tomu závodu říct, protože já jsem si přál prostě dojet někde vepředu, jo. Tak tajně jsem si říkal, ty jo, to bylo pódium, prostě ta listina je nabitá fakt jako dobrýma jecema, dobrýma autama. Takže jsem si říkal, jako kdyby to bylo pódium, to bych byl fakt jako nadšenej. A že to bude v prvním závodě a hned prostě druhý, ale ne, že ti spadne do kapsy to druhý místo, víš, ale že se ho vyjedeš. Prostě to je nádhera, no. To je prostě, takovýhle start mám rád.